Zdravím vás u rozhovoru s panem Jaroslavem Šmídem. Navazuje vlastně na ten, který jsme natočili někdy už před rokem a půl, a tentokrát se bude týkat především tohoto zvířátka zvaného kerít, anebo častěji taky nanský medvěd. Já jsem si uvědomil, že pan Jaroslav Šmíd je vlastně asi nejaktivnější český kryptozoolog, který ho znám, protože on už se účastnil několika expedic za tajemnými zvířaty, a to často do docela odlehlých lokalit, ale na to už se ho záhy zeptám sám. Kolik vlastně si navštívil takových těch oblastí, kde by se nějaký kryptid mohl vyskytovat, nebo kolik to bylo nějakých expedic? Tak asi přeháníš, ale co se týče kryptozoologie, tak to zase nebylo. Jo? Tam protože jsou ještě třeba výpravy, které byly třeba zaměřené na hmyz, na entomofaunu a na herpetofaunu, a co se týče té kryptozoologie, tak asi to byla ta Malajzie, kde jsme pátrali po těch lidoopech, nebo těch po lidech, nebo se teda přikláně k tomu jsou lidoop. Kdo pak, ví, no. Pak teda ten záhadný maton v Nepálu, že v Národním parku Bardia, jezero Činy, kde je údajně bajná nága, a pak to byl teda kerít v Keni a to Kongamato. No tak to je docela slušný. Na to, že většina kryptologů jsou internetoví teoretici, tak to teda... To by máš něco na chozínu a něco už propocených košel asi takovýma výpravama. Na začátek poděkovat asi Jaroslavu Marešovi, protože no, vlastně ten mě inspiroval, ty jeho knihy mě inspirovaly vlastně těm výpravám a cestám. A díky němu se známe, že jo? Vlastně díky němu se známe, který nás se známe, že jo? Ten vlastně dával dohromady ty lidi, kteří mají o tohleto zájem. Chci říct něco ke vzpomínkám na Jaroslava. Tak já myslím, že jsi to vystihl jsi to perfektně v tom vzpomínkovém videu, tak nemám k tomu co dodat. No. Jaroslav skutečně byl výborný člověk, skromný člověk, znalý člověk, cestovalý člověk. Vždycky si udělal čas, nikdy pro něj nebyl problém, měl svůj smysl pro humor. Byla to taková ta stará škola, byl to gentleman v podstatě. A ty lidi, co kritizují nebo schazují jeho význam, tak to se úplně mylní, protože výsledku Jaroslav je skutečně známý na mezinárodním poli. A to se týče té dinosauří paleontologie nebo entomologie, kde vydával publikace jak v Japonsku, tak prostě v Americe, v Kanadě a podobně. Takže Jaroslav je velice známý, jako to se týče jeho oborů, to byla entomologie, dinosauří paleontologie, i teda ta kryptozoologie, tak je známý celosvětově. Dokonce jsem viděl i nějaké španělské dokumenty ve španělštině o krupiře, a tam je vlastně citovaný Jaroslav Mareš, že tak jeho kniha Krupira, která je tam v češtině, ona nevyšla jako ve španělštině, ale přesto ji tam zná. No a ještě bychom mohli dát pár zmínek o výpravě do Bažin-Džiundy, kde vyvstaly různé otázky na internetu k tomu poslednímu videu. Nejvíce lidi divili tomu přírodnímu prostředí, že bylo trošku jiný, než očekávali. Tam nejsou ty prohnělý kmeny, které by tam visely ze spleti lián, že to byla spíš taková otevřenější krajina. Ale ona podle všeho byla asi dost rozmanitá, co? Tak já samozřejmě taky jsem prvně četl ty knihy od Jaroslava. On to tam tak barvitě a krásně popisuje, že v reálu možná ten popis je krásnější než ten reál, jo, to je pravda. Ale samozřejmě chápu to zklamání těch lidí, jo, že to je otevřenější krajina. A asi si to představili tak trošku jako nějaký, jakoby močály na Floridě nebo Mississippi, tak to nevypadá. Ale co se týče těch bažinatých oblastí s pralesníma velikánama, tak oni tam jsou tam, ale v podstatě je to tam ostrůvkovitě. Jo. Je to ostrůvkovitě a ty oblasti jsou dost zatopený, takže my jsme v podstatě se tomu tak jako, nebo my, oni ty domorodí průvodci se tomu snažili vyhybat z této oblasti. Jo. Takže my jsme to jako obcházeli dost, ale tyhle ty oblasti tam jsou. Když se podívají do nasatelitní snímky, že močalu Džiundu, tak to tam skutečně je. Jo. Jako je to ostrůvkovitý je prales a tam se střídají potom zhodně takový ty porosty těch ostřic, kde se to zalévá vodou až do savany, až do nějakého toho tropického lesa. Co je zajímavé, že už vlastně, když jsme si to studovali na těch satelitních snímcích, tak jsme tam byl takový zvláštní povrch, který jsme neuměli úplně identifikovat, a to byla ta skála, že jo, na který to stojí. To byly normálně nějaké skální výlevy, kde prostě to vypadalo někde na Stolový hoře. Tam v podstatě to bylo porostlý takovýma vznětí byly nějakých suchomilných, úplně jiný biotop než třeba okolní močály, kde se tam jako střídalo. Byly tůně a najednou se tam objevily tenhle pás těch skalisek, což bylo velice zajímavé. Takže jako pro botaniky určitě zajímavá oblast. Přitom vlastně to od toho močálu bude jako pár vejškových metrů asi. Tam vlastně v podstatě není žádná vyvýšení. Ne? No. To je jako v podstatě, ta oblast je v podstatě rovná, je to taková rovina, jako pánev v podstatě.
ještě co se týče teda toho výskytu kongamata, tak v podstatě všude, teda hlavně Melán, teda v podstatě v té své knize, že ho Witchbout of Africa, on tam zmínil to kongamata jako močali džundu a všichni to potom v podstatě opisovali o tom Melánda. A Melán se zmiňuje ještě o jednom výskytu a všechno to v tom distriktu Solvezi, od městečka, nebo města, dneska už je celkem velký město, je to jako celý distrikt města Solvezi, v severní Zambii, a tam je ještě jedna řeka, která se jmenuje Mutanda. Jo, Mutanda. A tam údajně v roce 1911 byly zabiti 4 lidé, 2 ženy a 2 muži, údajně kongamatem. O této zprávě třeba ví málo kdo, a pak právě v tom distriktu, že Solvezi, jsou ty močali džundu. Když to potom jsou teda zprávy, údajné zprávy na té hranici s Angolou, ale tam ty močali nejsou, to se jmenuje Jimbe, ta oblast. A vypadá to, že skutečně některé zprávy pocházejí z Angoly, to znamená na té hraniční oblasti, v tom trojúhelníku, kde právě se střetává vlastně Zambie s Angolou a s republikou Kongo. A vypadá, sice tam podle satelitních snímků tam nejsou tak velký porosty jako těch močalů, jako je třeba džundu, ale skutečně se tam objevil jako kolem těch toků řek podobný biotopy, jako jsou ty močaly džundu. Takže si myslím, třeba jak Jaroslav popisuje takovou, kdo zná tyho knihy, samozřejmě ten hororový příběh, až hororový, jak putovala ta skupina těch katanských postelců z města Kolvézy, vlastně utíkala před těma jednotkama belgickými a francouzskými, prostě zpátky do Angoly, tak to vypadá, že skutečně oni kdyby šli přes ty močaly džundu, tak musí nějaký 300-400 km přes zambijský území. Tak to vypadá skutečně, oni museli překračovat tuhle tu oblast, to znamená na tom rohu té Angoly, Zambie a Konga. Takže ta oblast vypadá velice slibně, to je distrikt Vinilunga, dokonce teda i ty zprávy jsou, že to kongamato se údajně vyskytovalo, nebo možná ještě vyskytuje právě v distriktu Solvezi, v distriktu Vinilunga a kolem jezera Bangweu. Takže těch jako zpráv a zdrojů je asi víc, než jenom ty močaly džundu. Co se týče další expedice, tak určitě bychom se rádi vypravili i do této oblasti, právě do toho distriktu Vinilunga, na tu pohraničí, protože my jsme se tam snažili proniknout, tam je vlastně na mapě nakreslená taková jakási dálnice, která vede do Angoly. Jo. Vede to jakoby z toho města Vinilunga, což je jako distrikt, město jako velký distrikt, velký oblastní město, a ta údajně ta silnice vede až vlastně do Angoly, ale v reálu ze začátku to skutečně vypadá jako nějaká taková transamazonika, jo, velká prašná cesta až pro ty ráky, ale nakonec se to ztrácíš až v takovou malinkou cestičku a tam už dál vlastně v podstatě 30 km od těch hranic Angolů to skončilo, i když na mapě to je zakreslený a už prostě tam nešlo projet ani terénním automobilem. Jo. Tam jsme taky jako byli, ale neměli jsme tolik času, prostě aby jsme se tomuhle té oblasti věnovali. A my jsme měli právě ty obrázky od tebe, jo, kde byl právě namalovaný ten kongamato a vždycky jsme se střídali, že někdo jako vyběhl s tím obrázkem, ukázal to místním lidem, jestli o tom něco nevědí. A skutečně tady ten kolega, ten Aleš Král, vyběhl do takové jako chatrče a údajně jedna stará žena, když viděla ten obrázek od tebe, tak tvrdila, ano, to žere lidi, a dál už o tom nechtěl mluvit. A ta mladší nějaká její asi vnučka to teda jako překládala a snažila se z ní něco dostat, ale ona o tom nechtěla vůbec mluvit. To znamená, že tam to jako tabuizovaný něco jako ještě je, ale myslím, že to je taková slibná stopa, jo? Že bych se tam rád vypravil znova do této oblasti, do toho distriktu Vinilunga, na tuto tu pohraniční oblast. Jo? Samozřejmě i ty močaly džundu by měla nějaký dál. Jo? Tam, my jsme tam prošli jenom část, v podstatě si myslím, že ta severní část, zarostlá severní část, ještě, když už ne třeba z toho kryptozoologického hlediska, tak určitě ze zoologického hlediska velice zajímavá oblast. Jo? Že by se tam přišel určitě jak kryzoolog, ať herpetolog, entomolog, ichtyolog na svý. No a hlavní téma, který bychom dneska chtěli probrat, to je jeden z kryptidů, který mi přijdou, že by mohly být docela reálný, že by za ním opravdu mohl být nějaký skutečný živočich, a to je kerít, zvaný též nandský medvěd, který se má vyskytovat v oblasti pralesa Kakamega, Keni, jestli to říkám správně. Říkáš to dobře, tam to byla, vlastně ta oblast byla daleko větší dříve, bohužel teda dneska prostě působením, že jo, ty civilizace, působením zemědělství se tam ty pralesy vymítily, takže zůstaly takové ostrůvkovité oblasti. A jedna z nich je právě ta rezervace Kakamega Forest, která sedí na tu severní a jižní část. Ta severní část je přísně chráněna pod správou Kenya Wildlife Service, když to ta jižní část je teda rozlehlejší, ale to je pod ministerstvem lesnictví. Takže tam jako můžou i ty místní obyvatelé nějakým způsobem
prostě se usazovat a podobně. A pak jsou tam ještě zajímavé oblasti, které nejsou úplně přístupné veřejnosti, to se jmenuje Nandi Forest. A je to severní a jižní Nandi Forest, což je nandský jako les. Hmm. A tam je taky jedna z, tam je taky, bych řekl, jedno z míst, kde by ještě mohl přežívat ten nandský medvěd. První taková věc, jak se vlastně ten prales Kakamega liší od ostatních pralesů, který si navštívil? No, to je těžko říct, no, tak já když třeba nějaký srovnání, třeba jako Jaroslav Mareš určitě nemám, no, on protestoval daleko víc toho než já, tak já jsem třeba navštívil pralesy Střední Ameriky, Kostariku, Panamu, pak malajský pralesy, který byly nádherný a ve výsledku tady ty africký, ale teda Kongo nebo Keniu nebo tu Zambii, nebo i oblast třeba Thajska a Nepálu, ale myslím, že ten africký prales, co se týče toho Kakamega, bych jako připodobnil hodně tomu asijskému pralesu. Ať se týče té biodiverzity, ať se týče těch velkých pralesních velikánů, a taková ta skladba bych řekl je podobná. Ta Afrika bych řekl podobná té Asii, že tam jsou ty velký zvířata, je tam cítí, že tam jsou ty velký zvířata prostě. Jo. V podstatě se týče těch pralesních velkých stromů, velikánů s deskovitýma kořenama a podobně, to bych řekl, jako, že to je hodně podobný té Asii s tím malajským pralesem. Samozřejmě druhová škála, botanická škála rostlin bude jiná, jo? Ale podoba taková na první dobrou tam je. Jo? Jaká je prostupnost toho pralesa? Jestli je to opravdu na takový to prosekávání mačetou, nebo naopak v tom stínu těch velikánů je ta vegetace řidší? Tak prostupnost, takhle, v první řadě musíme říct, že ten prales Kakamega Forest je v podstatě chráněné území. Jo? Tohleto území, kde jsem byl já, kde teda byl i Jaroslav Mareš, on tam někdy putoval taky. V podstatě, kdo četl jeho knížku Smrt ve slovní trávě, tak tam to krásně popisuje. Do nečetl, jak si přečte, protože tam to Jaroslav krásně popisuje. V podstatě jsem šel po to, či stopách vlastně toho Jaroslava. Tak já jsem byl vlastně v té přísně chráněné části, to znamená Kakamega Forest, jo, National Park nebo Reserve, to je vlastně rezervace pod správou Kenya Wildlife Service, což je v té nejpřísnější ochraně. Jo, takže tam v podstatě se musí platit vstupný v dolarech a ta oblast je v podstatě oplocená a je chráněná. Jo, takže tam se nedá jakoby chodit i mimo nějaký značený cesty, nebo ty cesty ani nejsou značený, ale jsou to prostě nějaký cestičky, kde ty lidi, kteří mají třeba zájem o entomologii, o ornitologii, se nějakým způsobem můžou pohybovat. Oni většinou doporučují průvodce, ale samozřejmě to bylo pod mojí úroveň, aby si dal průvodce, takže jsem se tam snažil pohybovat sám. Ale takový jako zíci mačetu, jít se tam prosekávat, myslím, že by mě tam brzy ty rangeři objevili, že by to jako neprošlo úplně. No. Kolik času se vlastně v celé oblasti strávil? To celkově v Keni teda to... V Keni jsem strávil až 7 měsíců, jo, ne, teda... Jakoby v kuse, ale třeba na dvakrát, jo, ale jako co se týče toho Kakamega Forest, tak tam jsem byl týden, no, v podstatě, protože já samozřejmě taky jako nejsem nějaký ropný magnát, v podstatě se musím živit prací, takže jsem si na to musel vydělat nějak, takže já jsem si každý ten den musel platit v dolarech toho vstupu toho národního parku Kakamega, jo, takže tam prostě jsem byl limitovaný jak finančně, tak i časově, jo, takže jako asi celkem 6-7 dní jsem tam byl, no. Jak se ke Keritovi staví místní? Jestli je to záležitost nějaký takový kultury pro turisty, jako třeba je to v případě Nesí, a nebo jestli to berou jako běžný zvíře, nebo jako démona? Tak tam je to zvláštní, protože jako já bych řekl, že tam ten slovo Kerit už jako moc tam nezná, ale co se týče nandského medvěda, tak si myslím, že to tam má docela vyhlás, protože to tam potom, jestli tam střihneš obrázek, tak tam potom třeba v té oblasti Nandi Hills, která dřív nebyla tak osídlená jako dnes, tak tam v podstatě jsou tam kulturní plantáže, různý kávy, čaje a podobně, tak tam dřív se bývaly lesy a tam údajně byl taky výskyt. On se prostě vyskytoval tady od toho Nandi Hills až Mont Elgonu. Bohužel teda ta oblast je všechno dneska dost kulturní, jo, je zemědělská krajina, takže prostě těch ostrůvkovitých místeček už je málo, kde by jako tohle zvíře mohlo přežívat. Ale zajímavá je to právě jedna věc, že v tom Nandi Hills, což je takový, jakoby, taková oblast, prostě taková vesnice, tak tam je klub, golfový klub, který se jmenuje Nandi Bears. Jo? Takže oni se pojmenovali podle těch nandských medvědů. To už taky samo o sobě něco značí, jak je to tam zakořeněný. Jo? A co zprávy o jeho údajní lidožravosti? Traduje se to pořád ještě. Tak co jsem měl já možnost vyslechnout některý ty strážce Kenya Wildlife Service přímo na místě, tak já tenkrát jsem tam měl vlastně koňský kontakt, což byla pro mě velká výhoda, že který uměl jak teda svahily,
tak jazyk kikuju a anglicky samozřejmě dobře, takže v podstatě se mi podařilo získat nějaký zprávy od místních rangerů, tak vůbec v první řadě nechápali můj zájem o tohle zvíře. Jo. Říkali si, proč jako, mě to zajímá, když tady je mraky druhů ptáků. Tam zrovna v tu dobu, když jsem tam prostě pobejval, tak tam byl zrovna nějaká skupina ornitologů z Nairobského národního muzea, v podstatě entomologů, kteří tam dělali výzkum, tam se neustále objevují nové druhy jako entomofauny a vlastně nové druhy ptáků a podobně. Že je tam třeba zácnej, dokonce sesavců, takže je zácnej kočkonan brazů a podobně. Takže se mě jako divili se, proč zrovna tohleto zvíře mě zajímá. Jako samozřejmě to Nandy Bear to znali, ale co jsem se dozvěděl, tak spíše oni řekli, tohle zvíře asi nemá šanci uvidět, protože je to striktně noční zvíře. My jsme ho nikdy neviděli. A co říkal, takže ještě jeho praděda, ještě když on právě tohleto strážce parku, když bydl jako kluk malej, tak někde v oblasti Kericha, což je takové město provinční v Keni, tak tam údajně byly zprávy o tom, o napadání jako místního dobytka těma kerítama. Že údajně oni měli jakýsi velký nory vyhrabaný v zemi, vycházeli jenom v noci a napadali místní dobytek, ať to byly krávy, kozy nebo slepice. A co se týče takovýčí pověstí o tom vyžírání mozku a podobně, což byly ty zprávy od toho Bedřicha Machulky a podobně, tak to už jako asi ne, no. To už jako tyhle ty krásné hororové příběhy, to už jsem tam nezaslechl. Jo. A docela zásadní otázka, co by ten kerít vlastně mohl být za živočicha? V podstatě, pokud se budeme řídit tím, že by to mohl být přežívající nějaký relikt z období třeba terciérů, teda z období miocenu a podobně, tak to, co známe z fosilních záznamů, to, co prostě proskočilo, dalo by se říct tím tafonomickým oknem fosilizace, co známe z té Afriky, těch zvířat, co by se tomu kerítovi nejvíce podobalo, a teda já jsem teda se snažil z těch místních strážců dostat ten popis a oni mi ho opravdu popsali velice dobře. A skutečně tam zdůrazňovali tu špičatou úzkou hlavu, ty malé uši zakreslí, ten ostrý čumák a potom tě zvýrazňovali ty velký dlouhý pracky, jo, a to zkosené tělo. Co by to mohlo být? No, těžko říct, buď je to něco, co žije v té současnosti, neznáme to zvíře, nebo to můžou být nějaký relikty, dejme tomu, že to, co známe z té fosilizace, což by mohlo, nejlépe by to odpovídalo, oni teda o popisu skutečně jako medvěda, dokonce i ten řev mi napodobovali místní, a fakt skutečně ten řev je jako medvědí řev, jo, je to i ten Nandy Bear, ten, jako by se tomu říkají medvěd, to znamená, že tam ta podoba s tím medvědem bude veliká. Těžko říct, co by to mohlo být, no tak jedna teorie, že kdybych se klanil, by mohlo být, že by to mohlo být třeba nějaký přežívající potomek pravěkého medvěda, který byl nalezený v poslední pozůstavky Namíbii, Agriotherium africanum, což byl takový dravej předchůdce medvědů, to byl v podstatě agilní dravej medvěd, který měl skutečně ty výrazný přední tlapy. A nebo potom ještě to, co teda tvrdil Jaroslav, jo, ta myšlenka, že se přikláně k tomu, že by se mohlo jednat o tu přežívající obří pravěkou kunovitou šelmu Epurus ekakeran, která skutečně byla kunovitá šelma velikosti statného levharta. A tam je jedna zajímavá věc, tato šelma žila v období miocénu, myslím, že spodního miocénu, právě na území Keni, kde Kenia byla daleko více zarostlá, kde tam byly prostě ty pralesy, to rozkládaly až z toho Konga. A ona žila v těchto těch právě tropických deštných lesích a jako její hlavní potrava byly tyhle ty tříprstý koně a velký pravěký vepři. Jo. Což je zajímavá věc, protože v Kakamega Forest přežívá taky jedno zajímavé zvíře, který málo kdo viděl, málo kdo zná. To je prase pralesní, hlošer. Velice vzácný, ale obrovský pralesní prase, největší prase Afriky v podstatě. Málo kdo viděl, je jen pár míst, kde skutečně se dá zhlédnout. A tady je prokazatelně, tady žijou stáda těch velkých vepřů, těch prasat pralesních. Ptal jsem se na to i toho strážce z Kenya Wildlife Service, teda jestli je viděl někdy. On říkal, že i štětkouny, třeba tak, že ty běžně vídá na těch setlinách, ale tohle toho vepře pralesního v životě neviděl za celý život, a to tam jako už trávil 20 let a v podstatě je to taky striktně noční zvíře, velice plachý a má svoje vybrané teritoria, stezky, kterýma se pohybuje a málo kdo ho uvidí. A to by byla možnost skutečně, oni tvrdí, že ten kerít loví tyhle ty velký pralesní vepře, jak ty štětkouny, tak tyhle ty hlošéry. Takže já těžko říct, ale se možná přikláním k tomu názoru, že by to mohl být ten přežívající ekorus, ale je to takové přání spíš. No.
No a tam je ta zajímavá věc, že možná se od něj nebyl ani moc daleko, respektive si tam zaslechl nějaký řev, jak no, to bylo? Je to zajímavý, protože skutečně ten strážce parku z toho Kenya Wildlife Centru se mi právě vyprávěl, jako ukazoval mi, jak vypadá, popisoval mi ho a pak mi předváděl jakýsi řev, skutečně jako medvědí řev. A jednou, když jsem se pohyboval kolem té řeky Ishuku River, kde jsem teda fotil různý hmyz, motýly nasedávající prostě na písčitý břeh té řeky a podobně, kde tam prostě byla možnost chodit kolem té řeky a pozorovat opice, guarézy nebo ty kočkorany brazovy nebo různý turaka a podobně, tak tam jsem skutečně jednou jsem se zabral do focení prostě těch bezobratlých a najednou prostě z takové stráně tam prostě najednou takové dunění, takové jakoby táhlý dunění, takový jako řev, který jsem v životě v Africe neslyšel, to už jsem teda asi slyšel v Africe dost, tak to jsem se úplně zarazil, i ten můj kontakt kenický, který tam se mnou byl, tak ten zůstal strnule stát a první, co řekl, tak je Kerit, jo, nebo Mandy Bear. No, musím říct, že mě teda zamrazilo, že teda neměl jsem ani touhu tam jako se klestit nějak tou strání a zjišťovat tu chvíli, jestli to opravdu Kerit je nebo není, ale to mě přesvědčilo o tom, že skutečně tyhle ty pověsti o tom Keritu nebo jakoby ty zprávy, že se zakládají na reálném základě. A potom mi řekl ještě jednu věc, ten člověk, ten z toho Kenya Wildlife Centru říkal, ale někdy přijde na delší dobu. Sežeň fotopas, tu dobu jsem ještě neměl a my koupíme kozu nebo prase a přivážeme ho k té řece. Jo. A pak se uvidí, no. Takže to byla taková zajímavá nabídka někde po příští expedici. No. No, jako v první řadě se teda se strašně divili, proč, o to, který to mám zájem. Oni se mi dokonce potom i posmívali, říkali mi Nandy Bear a podobně tam na ně pokřikovali už, jo. Ale z druhé strany zase potom, když jsem mi vysvětlil, že v podstatě tady se hledají nový druhy ptáků, ještěrek a v podstatě brouka podobně a chodí tam renomovaný kapacity z Nairobského národního muzea, tak jako zcela seriózně od toho Krýta nebo od toho Nanského media tam nikdo neměl zájem. Oni to prostě spláchnou tak, jako že to je nějaká pověst a vůbec tam o to nebyl zájem nějakým způsobem se tomu věnovat. Jedna zajímavá věc je to taky, že oni popisovali v podstatě, že je nějaké striktně noční to zvíře, velice plachý a lstivý a zároveň on si vyhrabával veliký nory nebo obývá jeskyně. Jo. To je taky jako zajímavá věc. A ten zvuk, co jsem tenkrát právě slyšel, tak skutečně to byla taková rezonace, jak kdyby to bylo někde naprotější nějaký jako svahu. To byl zarostlý svah, prostě to byly ty pralesní velký velikáni, bylo to zarostlá, prostě zarostlá stráň. A tam odsaď jsem to slyšel. Jo. Takže to by nevylučovalo to, že tam může být nějaká nora nebo jeskyně. Takže zajímavý. No. Děkuju za tyhle ty informace, protože to jsou zase věci, vlastně, které jsi tam nazbíral, které právě si nedočteme v knížkách, které nenajdeme na internetu jako desátý opis nějakého zdroje, ale je to přímo to, co si vlastně o těch místních zjistil. Určitě každý i zoolog by se tam přišel na svých tyhle rezervaci, protože říkám, tam je to bohatý nějak na herpetofaunu, že tam zmi gabunská nosorha na jednom biotopu, v podstatě, co se týče ornitologů, přijdu se tam na svý zásadní kočko na brazův, i Jaroslav by se tam přišel na svý, protože tam žijou goliáši, dokonce jednou jsem viděl právě v té zprávě Kenya Wildlife Centru, který tam vlastně má takovou stupní bránu, tak tam byly třeba vystavené lebky zvířat a právě tam byl i vlastně torzo goliáše. Mně osobně se tam teda podařilo chytit největšího kovaříka Afriky, Tetralobus flabellicornis za exempláře krásný. Různý druhy zlatolávky, takže krásná oblast. Buďme rádi, že teda nějakým způsobem se to podařilo zachránit, že to teda je rezervace a že se to snad podaří uchránit díky tomu přísné ochraně. Teda. A abyste si mohli udělat představu o tom, jak daná lokalita vypadá, tak tady bude ještě taková série fotek z dané expedice za Keritem.
Tolik všechno pro dnešek. Díky za rostoucí počet odběrů a mějte se krásně. Ahoj.